Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 14. dílu z Gotika. My jsme minule tady prolezli ten orkský hřbitov a ten pašák, ten, co tam s náma chodil, tak se zbláznil a chtěl nás zabít. No, tak jsme ho zabili my. No a my se teď vracíme do tábora, do bažního tábora, který je kousek. A já jsem si řekl, že bych mohl taky, když už je máme, tak pít tady ty lektvary rychlosti. Protože teď tam budeme rychlejší, že já to nemusím zrychlovat. I když já ho budu používat asi teď ten lektvar častěji. A i tak, pokud to budou nějaký delší cesty, tak to budu zrychlovat. Teda pokud to bude jenom takovýto klasický cestování mezi táborama, já to můžu klidně stříhat, ale říkám si, že je lepší to dělat zrychlený, protože to můžeme, prostě můžete aspoň vidět, když něco zabiju cestou. Aktuálně teda dojdeme do bažního tábora, tam se vyspíme do rána, ať máme pěkně den a budeme podat zprávu, jak jsme v tom orkském hřbitově dopadli. No a taky pokud to klapne, tak prodáme hromadu těch orkských zbraní, protože ty nepotřebujeme. Plus vlastně máme ten jeden meč novej, na který jsme si museli teda vzít ale prsten nebo amulet. A už je to vyčerpaný, to bylo akorát. Jsme si museli vzít něco, teď nevím, jestli prsten nebo amulet, aby nám to zvýšilo sílu. Protože pokud se kouknu, tak sílu máme teď 28, ale přitom jsem do ní nic nevrazil. Tak, pánové, já vám tady něco... Dělej, lehni, lehni. Tak. Nezájem, kde se vyspíš ty, já se vyspím pěkně do rána. Jo, už mizím. Ses nezbláznil. Aby ses nezbláznil. Tak, a s kým pokecám? S tím pašákem, který nás tam poslal? No tam ten Ibelion, nebo jak se jmenuje? Jo, teď konci lehnu, je to on. Tady ten, on je furt bezvědomý, teď Ibelion, jasně, ten si teďkon lehnul, trošku chybička, ale nevadí, pokecáme tady s pánem. Takže byl jsem na skrytím hřbitově, není tam nic, žádný spát, žádný znamení, prostě nic. 2000 zkušeností. They killed all of the Templars. Baal Lukor and myself survived, but suddenly Baal Lukor went mad. He screamed that the Sleeper had ordered him to kill me, and he intended to obey this order. It would appear he couldn't handle the fact that he hadn't found anything. I don't believe that the influence of the Sleeper can cause such violent deeds. It cannot, irrelevant. The most important thing is that Baal Lukor did not succeed in his madness. Iberion is our only hope now. Co s ním je? How is Iberion doing? He won't wake of his own accord, and he is growing weaker and weaker. I know how to wake him up, but I need your help. What do you want me to do? Get me the healing herbs from the swamp. Five of the strongest kind should be sufficient. Please, hurry. Tak, kytky jako nemusíme možná schánět, protože těch já pár mít budu. Ale zajímavé je, on je tady bezvědomí a vy ho nikam nepřinesete jako? Takže hele, já i skřetí list, bonus zdraví 26, já jich zrovna i 5 mám, koukám. A mám tady ještě nějaký léčivý byliny, já jich mám. Kde, jak najdu, jak ty byliny poznám? They look like a star with 8 green and orange leaves. On your way now. Počkej, ale ty mám oranžový. Kde najdu? Where can I find these plants? Search for them in the swamp behind the camp. You need to go very deep into it, but mind the swamp sharks don't get you. And now don't waste my time. Go. Tak jo, tak ještě jednou. Ještě jsem nenašel dost, dobře no, tak tam očividně musíme. Takže do močálu za táborem, jo. Takže to nebude tady, to bude tamhle. Tam tím směrem, takže přece jenom ty kytky musím sbírat. Já myslel,
Já měl za to, že jich mám u sebe dost. A vzhledem k tomu, že tady v gotiku jednice není alchymie, tak jsem si myslel, že jinak nevyužiju než prodejem. Ale počkej, tady dole je kovárna, to můžeme prodat aspoň ty zbraně. A to tady pěkně proběhnu, pánové, doufám, že vám tady nevadím. Tak, čau chlapci. A momentum, já nechci do té vodičky, si mi tady akorát namočí mé roucho. Tak, ahoj chlapí. Čau chlape. No tak, mluv se mnou. Chtěl bych obchodovat. Tak ukaž, co máš. 820 rudy a nějaký ty... Hele, pěkná sekera. Ale ta je malá. Dobře, máš nějakou pěknou zbraň? Nevypadá to. Mám lepší věci. Dobře, dobře, dobře. Hele. Boží kladivo. Požadovaná síla 23. Jednoruční zbraň. To je hezký. To je moc hezký. Válečný kladivo, požadovaná síla 23, jednoruční zbraň. Ty vado, možná bychom si mohli vzít sekeru. A jako velkou, pěknou. Proto, anebo tu, možná i tohle. Hele, to je nevadí. Tak teďkon jdeme na ty orkský zbraně. To všechno prodáme. Protože já je nepotřebuji. Tak, pak tady máme ten. Rezavý bastard, ten nepotřebuju. Meč strachu, to je ten můj, to je ten můj, válečný meč, bojový meč, dobře, válečný, bojový, to jde pryč, bojový mám dva, hele, meč strachu, bojový, ty půjdu pryč, já si nechám ty dva, ocelový hrot, to si jedno nechám, dva šípy, to, doprčit, to jsem to prodal. Něco jsem si chtěl nechat a dal jsem mu to tam. Nebo ten, ne, ten, jasně, tady. Krumpáč jsem si chtěl nechat. Tak. Já schválně si od tebe vezmu to kladivo. A teoreticky ti to ještě něčím doplatím. Dobře, tady třeba oheň magie. Tady, tak počkej. Ten je za tisícovku, na to nebudeš mít, ale... Dobře, tak Mirej, já potřebuji se podívat, jak jsem na tom... Tak, 2800, ty vado, pane. Potřebuju 562, abys mi dal, takhle. Souhlasit, konec. A teď, když si vezmeme tu palicu, ty vado, můžem mít tu palici. Dobře, a když si vezmeme, že máme 28 síly, a co používám teda? Bonus magický energie, bonus magický energie a zdraví, jasně, takže používáme tenhle bonus síly a když to sundám, tak máme 18, jasně, chápu. Takže si necháme ten bonus síly a já teoreticky vlastně tu palici ani ty meče ani nepotřebuju. Dobře, necháme si ten meč smrti. No počkej, kolik má ta seker? Já bych chtěl něco tupýho a něco ostrýho. No jasně. Takže mi dej chlapče ještě tu sekeru, protože to se mi líbila. Tadle. Ale počkej, 23, jasně. 50, počkej, to je váleční kladivo. Skřetí kladivo, jo, tak to bylo kladivo, tak to ne. Tak já si nechám ten meč. Nebo jsem blbě koukal. To bylo kladivo, to nebyl meč. Dobře, takže jdeme pokračovat v prodeji. Já ti prodám tady, hele, tohle si nenechám asi. To nechci. Oheň. Proti zbraním, to je v pohodě, ty prsteny můžeme... Hele, bonus síly ještě, ale to je dobrý, já zase ty zbraně tolik používat nebudu. Tady máme bonus magické energie, to není úplně potřeba. Tak a ještě ti teda prodám toto a toto. Ten meč si zatím nechám, ale uvidíme. Každopádně mám tady ještě nějaký hovadiny, tohle by mohlo jít. Jasně, to je ten výměšek. Ty mince nemá cenu asi ani prodávat. Tyhle ty určitě ne, protože ty jsou bezcenný.
Tady máš nějakou trávu, tady máš nějakou pochodeň. Pochodně ti můžu dát vlastně všechny, protože používám světlo, kouzlo, takže to je asi tak v cajku. Tak jo, pane, víte co, dejte mi 1610 a budeme si kvit. Tak, to by mohlo být. Vložíme a jdeme si vyzkoušet kladivo do močálu. Tady někde tímhle směrem by měly být ty kytišky, co? Pět kytek, sehžeň pět kytek. Osm cípů by to mělo mít. A co to, toto, tady je konec toho, jo? Tak je to myšlení tady, no. Tady už jsme na konci vlastně bariéry. Tamhle ty velký, to nebudou o nic. Počkej, ježišmarja, tady se budeme brodit takhle blbě, jo. No. To tamhle naproti u toho stromu, tam bych mohl začít. Tady totiž přelezeme. Jenom kousek. Tady to jsou klasický bambusy. Ale tady jsou nějaký kytky, to jsou klasický léčivky. Ty nepotřebuju. Tamhle jsou mouchy. No, uvidíme, projdem si močál, no. Tak pojďte, vyzkoušíme kladivo. Čau, holky. Ty vado, to je... No tak na mouchy to je pohoda, že jo? To je... Z nich nic nepadá v podstatě. Nebo... Ty už byli v pohodě i s tím mečem. Čau, holka. Tak. Ledový blok, ohnivý šíp. No a je to. Ty mouchy tady. Co pak, holka? Ne, vem si palici. Tyhle ty dvě po ohnivém šípu uhořely. To je v pohodě. Tak. Ale ještě jsme nepotkali žádného žraloka. Ale co tamhle ti pánové tady dělají? Skákej, tady to nebudeš přece takhle brouza v tom. Čau, chlapci. Tak, droga z bažin, droga z bažin. Nevadí vám to, že vám to tady beru. Ten má jméno. Ten je jenom novic. Dva jsou novici a jeden má jméno. Takže pane se jménem, pokecáme. What are you doing here? We're picking the swamp weed to be processed by our brothers, so it can be smoked later on. It's quite dangerous to pick it in the swamp, but the stuff only grows here. Actually, that's a good thing. Why? Because then the other two camps won't get it. We're the only ones in the colony who are able to pick swamp weed. We can trade it with the other two camps. And we can set the price. Fajn, takže díky za info, ale nic mi to nějak extra nedalo. Tak, tamhle naproti je moucha, to se hodí jinak. Potřebujeme ještě nějakých 300 necelých zkušeností a můžeme se jít naučit čtvrtý kruh magie. Tamhle vzadu něco. Něco fialově bublá. Tam se jdem podívat. Ty vado. Ale tady chybí voda. Trošku bug. A to je jenom chyba textury. Nic hroznýho. A hele. Tady máme jednu léčivou bylinu. Druhou léčivou bylinu, ukaž, jak je na tom vůbec, jestli to je trošku jiná než... Jasně, my máme havraní byliny, to je magická energie. Pak máme tyhle ty skřetí listy a teďkon, jasně, léčivé byliny 39, ty dávají nejvíc asi, no. Tak, už jich máme... 4, jsem nějakou sebral teďkon, no nevadí. Dobře, jdeme se podívat, jak obstojíme proti močálovýmu žralokovi.
My asi v pohodě. Jo, pozor! Ty potvoro. Tak to ne, hele, takhle to neklapne. No jasně, takže musíme rovnou ohnivou koulí, protože očividně on... Dělej. Dobře. Ten blok je k němu, proti němu k ničemu. Fajn, ale dokážu tě dost... Ježišmarja, já jsem ve vodě, to ne. Ne. Do prčic. Pojď. Dobře, tak to jsme se ještě nesetkali s takovouhle potvorou, to je blbý. Dobře, tohle je špatný. Štěrku. Dobře, on když se už postaví, tak to nestihnu. OK, takže močálový žralok je trošku problém ještě. Jak já bych ho mohl dostat? Bleskem. Jo, oni tady jsou namíchaní, ty kytky. Jo, počkej. Léčivé byliny 39 a tady dává 49. Aha, tak potřebuji ještě dvě. Pane, já pokud se nepletu, tak potřebuju ledový kulový blesk, zkusíme. To by na jakože vodní příšeru mohlo fungovat. Jo, to bude fungovat. Ono hlavně to trošku znehybní, což mi to dá možnost nabít kouzlo. No, děkuju. Kolik? 400? To dává hodně. To dává hodně, ale ten blesk žere hodně many. Dobrý. Ledový blok, ohnivý šíp. Moucha umře, hele, jaký to sežralo pěkně. Dobrý. Takže víme, jak na močálový žraloky, trošku logiky to chce a ono to pak jde. Tyjo, ty mouchy těch tady je. Vložíme, vezmeme si palici. Pojďte, holky. Tak. Dobře. Tady nějaká chatka. Uložíme. Koukneme na ty kytky, jak jsme na tom. Hele, už jich máme 5, můžeme se vrátit. Nebo není to ono? Ne, potřebujeme ještě 2. Jasně. Ledový šíp, kulový blesk. Já bych potom vkusil na toho močálového žraloka jinou zbraň, jakoby než tu palici. Třeba ta palice na něj právě nejde. A musíme mít jakoby meč. Ne. Tak. Zkusíme si vzít meč. Napijeme se nějakého lektvaru. By to nevyšlo. Tak, ze žralka nic nevytáhnu. Vložíme to, tamhle chodí další, to je v pohodě. Tady jsou ty mouchy. Ohnivý šíp. Jedna moucha, druhá moucha. Třetí moucha. Čtvrtá moucha, když se trefím.
Jo, trefím, dobrý. Tak, díky. Tak. Když bychom tady vymlátili všechny ty žraloky, což asi jen tak neklapne, ale dobrý. Tak. Já si tady udělám cvak. Tak jo, chlapče, hele, zkusíme to. Osmičku, kulový blesk. Počkáme si, až přijdeš blíž. To je ty přijdeš prostě. Teď jsem jednu netrefil. Zpátky. Tak, dělej jedničku. Ne, tak dobře, očividně zbraně na to nemají vliv. Tomu vůbec neubíral. Takže 8. Takže dostaneš pěkně kouzlama ty zmetku. Tak, je to úplně vycuclo manu. Tady se pěkně levlí, potřebujeme 3000. A jeden žralok dá 5 kg. Hele, my máme stejně úkol splněný. Ty kytky už mám všechny, že jo? No a dokonce jich mám 6. Hele, jdeme na to, jdeme si to tady vymlátit. Ohnivá koule, počkej. Jo, a ta zbraň je očividně jedno, tudíž si vezmu palici. Pojď ty mrcho. No tak jo. No, víš co, kašlu na tebe. Já ma ti zabiju, kámošku. Nazdar. Tady to je samá moucha, ale ty kytky si můžu vzít do foroty. Kulovej blesk, uložíme. Pojďte, to je dalších 400 zkušeností. Jo, za toho mága se to jede, to je pěkný. Ty varbacha vždycky, když to už utíká. Chlapče, ty se ke mně nedostaneš prostě. Ještě jednou. Krát tu manu to žere, no. A nemusím taky baštit všechny ty nejlepší lektvary, protože tolik many zas nemám, ale budu muset nějakou přidat. Tak, já jsem se chtěl kupnout tý chajdy, že jo? Pojď ty močálový žraloků, tady jsou ještě dva, to je fajn. Jeden, tamhle vlevo druhý. Tak, chlapče, ty to teďko pěkně otočíš, fajn. Říkám, ke mně se nedostaneš, já mám teďko nabušený kouzla. A tamhle vpravo něco je to fialovýho, takže aspoň to prozkoumáme. Tak. Hop sem, ať to tady přeskočíme pěkně. To je kytíšek. No a rázem potřebujeme 2000. To je super. Pane žralok? Budete si se mnou hrát? Jako ubírá mu to pomálu, ale elektrika je dobrý výběr kouzla. Tam je dobrý hlavně, že to kouzlo toho žraloka, ačkoliv to je spíš červ, tak ho to znehybní, no, na chvíli. Sice z něj nic nevyberu, ale to mi nějak extra nevadí. Tady těch kytek je. Tak, jdeme kouknout tady na to, co to vůbec je. Uložíme. To je nějaká magie. Aha, to se nedá použít. Někdy příště třeba. Tak aspoň si vezmu ty kytičky.
Tady někde byla moucha, takže na ní bude stačit ohnivý šíp. Moucho? Tady byla moucha? Tady normálně lítala moucha? No dobrá, no, tamhle lítají další a ještě tam je červík. S ním se smířím. Dáme flašku. No, tam jsou dva. Dobré, to je velmi dobré. A tamhle je ta bouda, v který někdo je. No. Počkej, možná takhle to bude lepší. Tak. Pane žralok, pojďte. Tamhle někdo vzadu něco okecává. Dobrý, trefil jsem ho, i když už jakoby se otáčel, to je v pohodě. Ještě dvě rány a je po něm. Tak. Kurňa, zaměř tu druhou mouchu. Tak, mouchy jsou tuhý. Tak. Oho. Počkej, já potřebuji víc, ale těch koukám. To nebylo, že potřebuji 2000, ale potřeboval jsem 4,5. No teďkom potřebujeme nějakých 2600 zkušeností a bude to fajn. Tady byl ten žralok, to utek až tamhle, jo. No nevadí. Já tady pokecám, možná vykradu tady toho pašáka. Ahoj, pane. Co děláš tady? Did I give you permission to speak to me? Only joking. Those damn loonies are getting on my nerves, that's why I'm here. Don't speak to me. Pray for forgiveness by the sleeper. Your mission is of extraordinary importance. It's enough to drive a man out of his mind. No wonder they're all crazed round here. I'm Shrat, novice of the first rank, and that's who I'll always remain. To je v pohodě. Nechci se přidat bratrstvu. A co ta tvoje truhla? Máš to bez zámku, takže jako... Pochody nepotřebuješ. Jo, odteď ji nepotřebuješ. Páč ji nemáš. Já jsem hrozný zmetek. Tak. Tady se někde loudal jeden ještě žralok. Jdu po něm nebo na něj kašlu? Kašlu na něj, nevím kde je, nebudu ho tady nahánět. Tak, tady máme ten bug, ne? Ne, jenom je to tady vyvýšený, ok, chápu. Takže jdeme tady pěkně posloušet a jdeme odevzdat ty kytky. Ano, pokud. Tohle nemá asi ani cenu sbírat, co? Tyhle ty kytičky už, když je stejně nežeru. Tak, tady zase nějaký vyhulové, jasně. Novic. Nějaký balor. Nebudu se s tebou bavit. Nemá to cenu. Tak. Bys mi stejně řekl zase něco jenom o té trávě a ta nepotřebují. Opla. To byl teda jump. Tak, jdeme. Odezat květiny, léčivě bylíny. Kurňa, to jsem si zase vybral cestu. Každopádně dneska to vypadá, že to bude bez střihu. Nebo respektive bez zrychlení. Zkušenostní body 30. Já si pak možná... Že bych to udělal za kamerou, že bych si došel naučit ten čtvrtý kruh. Nebo to uděláme v příštím díle. Jako chci se to naučit určitě, aby jsme mohli používat tu ohnivou bouři. Já to tady nebudu tak blbě obíhat. No, já stejně teď vím, já mám tak trošku našprtaný návod, abych úplně se nestrácel. Každopádně teďkon vím, co se bude dít, nebo kam, tak vím, co bude následovat za úkol. Jako samotný provedení to už bude trošku něco jiného. Ježíš. O, někdo by mohl namítat, že třeba když jsem ukončil zaklínače, tak tam jsem mohl je taky podle návodu a mohl jsem to mít lehce připravený.
No jo, ale tam je problém, že Zaklinač samotný mě nebaví a tady Gotika jedničku, i když hraju já poprvé, tak mě prostě baví. Tady jenom se koukám na návod, abych jakoby nezdržoval video. V tom Zaklínači ten návod úplně není. Jedničku Zaklínače jsem taky hrál, ale zase si tam lehal. Jednička Zaklínač, toho jsem taky hrál jakoby trošku s návodem. Jo, tam jsem měl jakoby napsané na papíru ty jména těch holek a kdo je hráč pokru a ty potvory, který se chodili zabíjet za ty odměny, tak to jsem měl taky připravený. Takže pane, mám je. 15 zkušeností. Well done. Iberian woke up for a short time while you were out. Did he say anything? Yes, he said that the sleeper is not what we think he is. We must try not to awaken him again. All we can do is hope that it is not too late for Iberian. There was a time when things were done very differently. Iberian is dead. Our spiritual leader has left us. Even your quick help could not prevent his death. What now, Kor Angar? I have always trusted Iberian. Shortly before he died, he placed all his hopes on the escape plan of the Magicians of Water. Then we should support the Magicians of Water in their plan. They'll need the focus and the almanac. Both things are still in Kor Kalam's possession. Where is Kor Kalam? In a rage, he set out with a couple of Templars to find his own way to the sleeper. Damn, how can we get the focus now? I believe he left the book and focus in his laboratory. Here is the key for the chest. One moment. Yes? Take this rune of magic as a sign of our gratitude for your great deeds. This will allow you to teleport fast and easily to the courtyard of our temple whenever the need arises. Thank you. Super, konečně jsme dostali nějakou runu, teda nějaký teleport. Takže klíč od dílny, tam se ještě kouknem. A tady teleport do tábora v bažinách, no to je super. Konečně sem nebudeme muset tak blbě furt utíkat. Tohle je fajn. Konečně se dostáváme k teleportu. Zatím jsme použili jeden a to byl v tom orském hřbitově pomocí toho svitku. Jo, jinak, Ibelion je mrtvej. Počkej, já jsem ho chtěl zkusit vybrat, ale on se ještě hejbal, on když říkal, oh, je mrtev, tak jsem viděl, že dýchá, a ještě tam byla taková animace, že ještě kurňák, vylež to, tak vylež tu dý, že se hejbal. To je blbě vidět, ale on se hejbe furt a vybrat nejde. Takže dámy a pánové, jdeme se podívat ke Konkalamovi, který stejně tak jako ten předtím pašák se trošku zcvoknul a vydal se hledat spáče na vlastní pěst. No my budeme muset jít k mágům vody, ale to půjdeme v příštím díle. Takže v příštím díle se stavíme ve starém táboře, já se naučím čtvrtý kruh magie. Pak bychom se ještě mohli, pokud bude do zkušeností, naučit pátý, ale nevím, jestli to učí ještě mágové ohně. Každopádně 30 zkušenostních bodů a pokud získáme ještě 2500, respektive 2000 nějakých 60 zkušeností, tak máme další level. Tak, pane, já mám za to, že jsem vaše bedny už tady vybíral. Ohnisko. Jeden z pěti ohniskových kamenů, které byly použity k vytvoření magické bariéry, to si vezmu. Rukopis této knize pár kouzelných zaříkadel, která se vztahují k používání takzvanému ohniskovi. Jasně, takže máme oboje. Tady to jsme vybrali. Tady ta buď to nešla otevřít, anebo jsme ji vybrali a on si to do ní dal potom. Každopádně, tyhle ty věci máme. A v příštím díle se přesuneme k těm mágům vody. Já si teda v příštím díle skočím do starého tábora, naučit se něco málo. To se naučíme asi, já bych to viděl, že se naučíme za 25 zkušenostních bodů ten čtvrtý kruh magie a za 5 bodů si dáme manu. A potom prostě budeme muset levelovat na další. Tak jo, takže ode mě to bude asi pro dnešek všechno. Kolik máme? Půl hodinky a něco, to je akorát pro dnešek si myslím.
Teď jsem si říkal, jestli neskočit do toho starého tábora za kamerou, ale ne, uděláme to jednoduše, jako vždy, já to udělám v příštím díle klasicky, že to zrychlíme, že tam doběhneme. Kdybychom odtamtaď dostali teleportační runu, tak by to bylo taky fajn. No a potom půjdeme do nového tábora za mágama vody. Tam dostaneme snad taky runu a mohli bychom potom pěkně krásně cestovat tím. Takže ode mě je to pro dnešek všechno. Doufám, že se vám 14. díl Gotika líbil, no a my se uvidíme zase příště, takže já vám díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo u příštích videí.